Dnes si přečteme pohádku, která se jmenuje Kšandy, šle a fouknuté fuk. Majda zpívala svou oblíbenou písničku. Moje tuška ušatá poskakuje sem a tam, poskakovala přitom do rytmu a František s Faninkou ho psali s ní. Když Majda zpívá, tak se prostě tancovat musí a Faninku i Františka to baví. Ale najednou lup, František stuhnul, jako by se v něm zasekl motorek. Stál předkloněný a oběma rukama si držel kalhoty, které mu spadly až ke kolenům. Františku, ty jsi tančil tak divoce, až ti praskly kšandy, smála se Majda a běžela pro šití, aby Františka zachránila. Kšandy, zopakovala Faninka, ale nesmála se tomu, co se Františkovi přihodilo, ani jak se stydlivě červená. Kšandy, řekla Faninka ještě jednou zamyšleně. Jo, kšandy, zahučel nevrle František. Každý ví, že mám na kalhotách kšandy, tak nevím, čemu se tak divíš. Divím se, protože se kšandám, proč se kšandám říká kšandy, když nic neplaší, odpověděla Faninka. František nad tím jen zakroutil hlavou. Kšá, kšá, křikla Faninka, až se František lekl. No vidíš, kša se křičí, když chceme vyplašit hejno vrabců nebo špačky z vinice. Ale co má společného kša a kšandy? Proč se jim tak říká? Správně se neříká kšandy, ale šle, poučila Faninku Majda, když se vrátila s jehlou a žlutou nití. Šle, aby se dobře šlo a kalhoty nepadaly, zasmála se Faninka. Tak tomu rozumím, už je všechno v pořádku. Majda odstřihla nit od Františkových spravených kalhot. František má šle přišité, tak co kdybychom šli na procházku? Šle by šli, viď, mrkla Majda na Františka, který byl v kalhotkách už zase fešák, ale ještě šátral po kapsách, aby našel ztracenou dobrou náladu. Před kouzelnou školkou poletovaly na větru žluté, rezavé i červené listy. Majdo, listí padá ze stromu, protože na něj někdo udělal kša, nebo protože nemá šle? Nedala si pokoj Faninka, protože je podzim, odpověděl místo Majdy František. Pořád ještě bez nálady na legrácky a na Faninčino hraní se slovy. Ty máš dneska otázky, napomenul Faninku nabručeně. Ale najednou se mu pusa roztáhla do úsměvu. Představil si, jak by bylo legrační, kdyby všechny listy drženy na stromech kšandy nebo šle. To je fuk, foukl mu do ucha podzimní vítr a dalším uličnickým fouknutím přilepil Fanince pod nosík zářivě žlutý list, že vypadala jako princezna s velikou zlatou hvězdou na čele. A to je konec dnešní pohádky. Příště pavoučci, poutníčci.